Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes si otevřeme náš druhý gold balíček z březnu od hokej karty. Náš první balíček dopadl minule tak jako, řekněme, mohlo to být lepší. A my tedy budeme doufat, že se nám podaří náš lov na ruky harcoven pitch kartu Martina Nečase. Takže si myslím, že se můžeme pustit na náš druhý balíček. Jak uh, jsem říkal minule, je to nákladu 30, 30 by to obsahovalo 10 karet, v případě nějakého hitu může být méně karet. Tudíž já myslím, že se to můžeme pustit. Já jsem strašně zvedavý, jestli budu mít tentokrát štěstí. Už jsme z toho kdysi vytáhli první hit, a to Martin, teda Steve Eisermana, takže mývali jsme štěstí, ale bohužel vypadá to, že že ne, e. vypadá to, že ne, e. to se bohužel mrzí. Ale jdeme se podívat, jestli nás to nečeká něco nádherného. Tak, první karta Zach Parisi, limit 199, ruky na Alurce, Martin Kaut. Tak, tohle je pěkná karta, limit 99, Jersey, Jose Kick, to je moc pěkná karta. Je pěkná trefa za mě. Pěkný limit 99. Tady máme Jardu Jagra na retru. Pěkná karta. Tak a to máš hračka na Pink Dazzlers. No, pěkný, pěkný, ten Jousekik je velice pěkný. Tak, SP Authentic holo, Marian Gáborík. Erik Lindros na Parkour Parkourst Champions. Pěkný. No, tady máme pěknou kartu propsaného Petra Mrázka na ruky, jako ruky karta. Detroit, je pěkná karta, to do sbírečky, to se mi líbí. Mark Scheifele 399 a naše poslední karta je UD Portraits Mac Pacho Retty 1415. Karta pěkná. No, tak, máme to teda za sebou. S tím, že tady byl moc pěkný. Tenhle balíček se mi mnohem víc než ten minulý, jelikož uh, nádherná jersey karta Joe Sekika, kde 99 a podpis Petra Mrázka, takže za mě velice pěkný. Ten balíček se mi líbil. Samozřejmě, bohužel, netrefili jsme hlavní hity, což mě trošku mrzí. Každopádně nedá se nic dělat. Snad budeme mít příště šťastnější ruku. Bohužel, zkusil jsem to, kdo nic, kdo nic neskusí, nic nemá, takže bohužel nedá se nic dělat. Každopádně, chtěl bych vás ještě informovat, už jsme překročili přes 200 sledujících. Chtěl bych k 250 sledujícím udělat i soutěž, takže sledujte kanál a buďte hlavně odběratelem. Jakož a jakmile budeme mít 250 sledujících, budu mít 250 sledujících, bude vyhlášena soutěž o. Mám tu připravený jeden boxík, ještě ho nebudu zveřejňovat, ale budeme dělat soutěž o takovou losovačku, o jeden soutěž mezi vámi. Podpínkou bude v podstatě akorát mít odběr. To se ještě všechno dozvíte včas. Zároveň uh, vám tady děkuji za tolik sledujících a při dalším milníku, což bych chtěl při 250 uděláme soutěž. Takže z tohle informací se s vámi loučím a zase příště při nějakém dalším otvírání zase. Ahoj!